příkazem lineární pole z panelu nástrojů prvky můžeme v modelu vytvořený prvek kopírovat do dvou na sebe kolmých směrů. Začneme tím, že si vymodelujeme těsnění. Otevřeme nabídku skica a vybereme příkaz obdélník. Začneme kreslit na přední rovinu v souřadném počátku. Nakreslíme přibližnou velikost obdélníku a zakótujeme rozměry 150 x 200 mm. Abychom nemuseli kreslit další obdélník a složitě kótovat jeho rozměry a umístění, vybereme příkaz odsadit entity. Ten vytvoří rovnoběžný obrazec s vybraným řetězcem entit. Vybereme náš obdélník a v manažeru vlastností zadáme požadovanou vzdálenost 30 mm. Případně můžeme změnit umístění odsazení tlačítkem obráceně. Ukončíme odsazení, ukončíme skicu. Z nabídky prvky vybereme přidání vysunutím na vzdálenost 15 mm a potvrdíme entrem. U nového tělesa nakreslíme kružnici. Zakótujeme její průměr 10 mm a její umístění na tělese. Skicu ukončíme a z nabídky prvky vybereme příkaz odebrat vysunutím. Ukážeme naší skicu 2 a potvrdíme. Otvor se vytvořil. Abychom nemuseli kreslit další otvory a dlouze je kótovat, použijeme z panelu nástrojů prvky příkaz lineární pole. Jako směr číslo 1 vybereme podélnou hranu modelu. Vyplníme požadovanou rozteč otvoru 42,5 mm a určíme jejich počet 5. Jako směr číslo 2 vybereme svislou hranu, vyplníme požadovanou rozteč otvoru 40 mm a určíme počet prvků 4. Do pole vybrané prvky vybereme náš otvor. A už vidíme žlutý náhled nastaveného pole. Pokud se nevytváří potřebné uspořádání, můžeme to změnit tlačítkem opačný směr. Případně můžeme některé instance z pole vynechat, tím, že je označíme v poli vynechané instance. Potvrzením žlutého náhledu entrem získáme konečný výsledek. Úprava již vytvořeného pole je velice snadná. Stačí ukázat v historickém stromu na vytvořené lineární pole a levým tlačítkem vybrat místní nabídku. Z té vybereme upravit prvek. Otevře se manažer vlastností vytvořeného pole a my můžeme provést změnu. Ve vodorovném směru změníme rozteč a počet prvků. Opět vložíme dříve vynechané instance, potvrdíme entrem a zobrazí se nám úprava.